Dneska jsem si pro vás připravila věnečky nebo srdíčka z šípku. Vypadají potom nějak takhle. Můžou se použít právě třeba kolem svíčky, anebo pověsit na dveře jako dekorace. Co k tomu budete potřebovat? Samozřejmě šípky. Tak když půjdete na procházku do přírody, můžete si sebou rovnou vzít igelitovou tašku do kapsy a šípky si nazbírat. Dál k tomu budete potřebovat pevnější drátek. Pokud takový doma nemáte, tak můžete použít drátek třeba z takovéhleho ramínka. Potom tenčí drátek na obvázání jednotlivých šípků, mašličku na dozdobení, pak samozřejmě kleštičky na šípky a nůžky. Pro ten základ budete potřebovat ještě nějaký kastrůlek nebo předmět, který je tedy ve tvaru kruhu, podle kterého potom ten pevnější drátek obvinete tak, abyste dosáhli přesného tvaru kroužku. Ukážu. Takhle mám připravený základ kroužku, na který potom budu dělat věneček ze šípku. Takže jednotlivé šípky si nastříháme tak, aby nám u nich zbylo kus stonku, za který vlastně drátkem zachytíme šípek k tomu našemu základu. Takže přiložíme si jeden nebo třeba rovnou víc šípků. Zafixujeme. Tak. A pokračujeme rovnou dál. A opět drátkem pěkně zafixujeme. A takhle pěkně do kolečka. Pokud byste nevěděli, kde najít šípky, tak za hotelem Relax na Vrchbělé, když půjdete dál cestou, tak za tou velkou zatáčkou je tam po levé i pravé straně silnice, cesty, je tam spousta krásných kežů plných šípků. Takhle vlastně pokračuju dál, až obtočím vlastně celý kroužek těmi šípky. Takže na tvar srdíčka potřebujeme taky drátek, který ohneme v půlce a úplně ho takto přehneme a uděláme uprostřed takovouhle kličku. Potom vezmeme nějaký předmět, podle kterého natvarujeme jednotlivé půlky toho srdíčka. A teď tu druhou. Potom tvar srdíčka ještě dotvarujeme podle toho, jak se nám vlastně bude líbit. To už jde poměrně snadno. Srdíčko máme. A tenhle ten konec potom zafixujeme tenkým drátkem.
Takže na závěr potom vlastně věneček nebo srdíčko si můžete dozdobit mašličkou. To vyrobíme úplně jednoduše, to jsme tady dělali několikrát, takže to už znáte. A připevníme na věneček. Pokud se vám výrobky povedou a budete chtít je vyfotit a přiložit sem, tak vybereme ten nejlepší věneček a ten potom oceníme tak, že první vstup do klubíku budete mít zdarma. Těším se na vás. Ahoj.